Jsem ráda, že jste přišli. Dneska vám zahrajeme 3 pohádky, které jsme sami mysleli. První bude šílená pohádka, druhá bude o mocné princezně a třetí nepokočná princezna Adram. Doufám, že se vám ty pohádky budou líbit a přejeme vám příjemnou zábavu při naší statce. Ve vesnici Hoštice žila s maminkou malá dívenka a protože stále dostala červený čepeček, nikdo jí neřekl jinak než červená kartu. Maminko, mohla bych navštívit Pata a Mata? Dlouho jsem je neviděla. Jistě, proč bys nemohla? Alespoň něčím pomůžu. A tak se Karpunka vydala na cestu. Musela projít kolem 3 továren, 3 vojenských základen a 3 jaderných elektráren. Konečně jsem tady. Páni, ta krajina se ale změnila. No nic, půjdu se porozhlédnout. Karpunka se šla porozhlédnout po zahradě, ale k tomu se spustil kouzelný alarm. Ježibaba se probudila. Wow, co se to děje? Když jí Karpunka zahlédla, dala se na útěk. Zakopla však o natažený drát a spadla. Ježibaba se k ní pomalu dobelhala. Aha, Karpunka, ale co s tebou, děvče? Děti už dávno nejí. Páry mě po ní žáhá. Ale mohla bych za tebe chtít výkupné. No jasně. Ježibaba vzala Karpunku do svých pařáků a dovlekla ji do své chaloupky. Tam ji přivázala k židli. Tady si, drahušku, pěkně sedni a čekej. Mezitím se začalo snívat a maminka dostala o Karpunku strach. Kde ta holka vězí? Zavolám Patovi a Matovi, jestli u nich ještě je. A zavolala. Haló, ahoj Pate, je u vás ještě Karpunka? Ne, není, my už bydlíme jinde. A kdo bydlí místo vás? Zlá Ježibaba. Perníkovou chaloupku si snídla, protože ji přestali chodit děti. Tak jsme ji pronajeli naše chaloupy. Maminka se vylekla. Mat slyšel rozhovor a zbystřil. Co budeme dělat? Co jim uděláme? Musíme přece něco udělat, abychom ji našli. Uklidni se, hlavně klid, dá se jim na pomoc. A tak šli. Tak jsme tady. To teda byla cesta. Je to tady úplně jiné, než před půl rokem. Zatímco se nevěřícně rozlíželi kolem, vystrčila Ježibaba nos z okna. Aha, Padama, pěkně si je chytím a budu mít zajatce 3. Ha. Jenže to neznala Pata a Mata. Ti se jí pasti lekce vyhli a vešli do domu. Narazili na Ježibabu a začala melovat.